Jaký to bylo? Jednoduše. Byl to zážitek, je to něco jiného, než hrát fotbalové utkání, vlastně ta hudba, to spojení takových těch lidí, kteří tady tancovali, zpívali a vyloženě se bavili, to je radost pohledět. Já bych chtěl jenom říct, že hraju tak, jako mám výborný publikum. Doufám, že se vám to líbilo. A já jsem si splnil skoro takový sen díky vám, takže vám za to strašně děkuju. Hlavně děkuju kapele, že mě to umožnila. A věřím, že takhle budete stejně fajní i na Euru.